Sbírka povídek vyniká svérázným humorem, vytříbeným jazykem a rafinovaným vyprávěním. Žena, která sama sebe přesvědčí o smrtelné nehodě nájemníka z protějšího okna. Novinář, který začne chovat neobvyklý hmyz. Dívka, které se ztrácejí a vynořují věci v kabelce. Myšková vyhrocuje pokřivené niance vztahů, nenápadné zlé úmysly a drobné poklesky. Potkávám v létě v parku ženu. Dokud je hezky, sedá jen tak v trávě nebo na dece, vedle ní malé prázdné terárium a v trávě hotká žába. Já to mám se zvířaty jako s kabelkami. S kabelkami, byty nebo se vzděláním. Řekla, když jsem se opatrně zeptal na to terárium a na tu velkou žábu v trávě. Já jsem vždycky chtěla psa. Jedno jakýho, kokra, dogu, teriéra. Chtěla jste psa, ale máte žábu. Nezajímalo mě, jakého psa nikdy neměla. Zajímalo mě, proč máte žábu. Jenže jsem vždycky žila ve městě, v bytě bez zahrádky, s výhledem na špinavý dvůr. Vždycky jsem žila v příliš malém bytě. A pes to nešlo. Vy byste si pořídil psa do malého bytu? Musel jsem uznat, že ne. Přiznal jsem, že mám kočku. Ne, to bych nemohla. Když ne pes, tak ani kočka. Když ne kočka, ani morče. Když ne morče, ani křeček. A když ne křeček, ani pískomil. Víte, já jsem si vždycky přála umět něco pořádně.